Summer, Mio má čupička, malinká čupinka vzadu. To je šikulka, fakt to je šikulka. Jsem ani nečekala, že se tak naučí rychle. Za 2 dny. Zatáčí krásně. A zase veliký otočky. A zase další otočka. A otočka parádní. Tady to vždycky nejede. A tam už to zase pojede. No teď to dělá perfektně. Teď nepojede tak rychle, jak předtím. A otočka bude krásná. A ještě otočka, otočka. Tak. Super. Ty jsi šikulka, Varu. Dobrý to bylo, paní lyžařko? Jo. No vidíte, a i na vleku jste jela, že? No vidíte, jaký jste lyžař. Mio Max.